Kámo, to jak se dneska seká třeba? Já spravíme zeď. Na! Zase mi to naresetlo tu stěnu, kámo. Zase na to chcípnul málem. No a já jsem mu vzal tu stěnu. Je zase někdo jiný, ne? Kolik je tady lidí, zase? Já ještě nemám spás? Kámo. Dobrý, já jsem, dobrý, vypínám to, konec. Konec. Konec, finito. No jak jsi mi utekl, tak teď ještě nemám šanci dohnat legit. Bum. Jak jsou asi komunikativní. Tak jako co bylo? Tam měl jeden na pití a tam nikdy nefungoval. Ten tě skemoval vždycky. Ty jsi tam něco hodil a ono... Ty jsi tam hodil třeba 10 korun, to vzal 10 korun a když jsi tam hodil dalších 10, tak už to nebralo. Takže zasal p***ána. Kámo, ale tak ty se žijí jak najetej, bráško. Co děláš, kámo, tak je mimo. Ježiš, kámo, prostě. Ty běg je ležit na piku, ale budeme prostě utíkat, kámo. Ach jo. Drž hubu, legit. To seká jak svině, chápeš? Ne, tak něco napište. Vajíčka, ne, to neumím ani zapisat. Tak pište jídla, co většinou umí uvařit každý, já vám budu říkat. Ale jako ne polotovar, jako ale. Čínskou polévku, to jsem nikde neměl. Řízek. No ale tak... To jako musíš, jako vole, připravit, jo? Jakoby dát na pánvičku to umím, ale připravit to neumím. Kámo, tak ty seš neviditelný za tou zdí normálně, že? Fakt, přísám bohu. Ty kok. Jo. Okay. Palačinky taky neumím. To musíš udělat těsto, to neumím. Recept, no ale tak vy se ptáte co? Come on, tady se co umím, k***va. Toasty, toasty ale nejsou jídlo. Normální. Vajíčka neumím, palačinky taky ne. Co tam máte dál? Tenhle týpek má 0 ping doslova. Kam zmiznul z toho boxu jako? Oh! Lacinko, kolik máš time? Watch time. Jako jak chci tady ten loot kingu? Ne, no to zapomeň asi, vole, Schneidera. Ty křice s***na. No pucni dovnitř, ty k***o. HAHA! To je vtip. Dobrý, no, mám vše je sliny.
Oni. Ty křice. Nevíkou amatér. Kurva. Locked on. Prosím mě pust dovnitř. Kamo. Kámo, extrém toto. Okay. Možná myslela. Tak už je pořád zdrhala jako. Třeba tom pět. Pozně ty k***a. Co? Co? Čau, ten. Asi zrobím to, že ten bot nebude dávat téma v subům, když napíše hodně otazníků. Takže ty pořád budeš téma toho nejvortexu, jako na ti skončí gift. Kámo, to je ten boost band. Hm, a co dál? Oh, yeah. Dík za ty zásta, čus. Dík. Čau, Matej. Může 8 lidí ještě. No chápu, kde jsou. O. O. Max zemi, že ne. Dneska jsem hrál kovák, takže. Bez playa. Na. Ježíš, co to zase za k***a, kámo. Oči tady tyhle dementi mě tak nebaví, kámo. Co si myslíš, že tady si robí nějaký highlight clip ty kokonej kámošovi, co stojí na místě? Kámo, dobrý kvejty, ne? V klidu ty p***o pingpongáč. Co zas je? Jsem špagetka, ale mám 2 metry, takže nevím, no. To je mojí výškou. Kdybych byl zaměstnaný herák, tak taky vypadám, že jsem nabušený. Pojď to dáš, já ti věřím, pojď! Pojď! Ty to dokážeš! Dokážeš chcípnout.